言ってるこれ。Karoli, koukáš, jak se stydíš? Kaka! Je, kaka. Tak se vyčuje do kuličky, jo? Ne. Nejde to? A kde je popěra? Nejde. Ježíše, ano, no. A kde je? Ani ve. Tady je pop. Prosím, přeji si to z celého svého srdce. Spoj naše cesty tak, ať spolu chodíme, ať jsme pár. Vela ho lúbím, ať já, Andrea Dostálová, chodím s Jiřím. Pohanem. Adame, dej to tam. Dělej.
Co je tam, Karolínko, nahoře? Mámo, přelož to. Hodiny a je tam věž. A co je v té věži? Co je v té věži? Vím. Mám.